Vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska se podíváme na monstrózní kytarovou aparaturu, kterou vidíte přímo tady za mnou. Je to kombo Fender Mini Deluxe. Alexa, show me my baby. Okay. There she is. Je to aparát, který má neuvěřitelný výkon. A přesto je napájen jednou 9V baterkou, případně je možné k němu připojit adaptér. Ovládání tohoto aparátu se skládá ze 4 čudlíků, které vám ani neukážem, protože jsou strašně malé. Je to hlasitost, tónová, jakási tónová clona, potom zkreslení a ten čtvrtý čudlík je zapnuto a vypnuto. Takže vyzkoušíme to nejdřív v módu zapnuto a všechno ostatní bude narovno. Tak jedem. Schválně, jestli to taky bude hrát narovno. Tak v první řadě si naladím kytaru. Myslím, že můžeme pokračovat. Ten zvuk mi připadá teďka s touhle kytarou trošku pod dekou, takže já trochu přidám vejšky. Takže naopak uberu. Mám takovou teorii u toho ovladače tónu. Jak je to kombo maličký, tak i ty změny toho ovladače jsou maličký. A ty vejšky, které třeba zesiluju, tak jsou tak maličký, že nejsou slyšet. Ty basy, které zesiluju, tak taky jsou hrozně maličký. Pojďme zkusit, co se stane, když dám hlasitost naplno a zkreslení na co nejmíň, tak aby to hrálo jakoby co nejhlasitější, co nejčistší zvuk. Takže tohle, očekávám, že uslyšíme takový ten klasický, fendrovský, čistý, pevný zvuk s tím headroomem. Tak hele. Ne, jinak. Ne, tohle je malinký drive a hlasitost, ono je možný, že už kreslíme i koncovým zesilovačem, jo, ale... Tak je tam slyšet lehká saturace, ale... Jak slyšíte, tak to výborně reaguje na styl hry. Má to takový trochu fazovitý charakter. Já bych skoro řekl, že to ani tak nehraje jako Fender typický. Má to spíš takový orangeovský, nebo jako aparáty Supro trošku. Jsou takový fazový. Tohle to jako... Třeba já si myslím, že Beatles u písničky Revolution bezesporu používali tenhle aparát, protože to je ten zvuk. Nebo Tame Impala používají takovýhle zvuk. Samozřejmě je možný ten aparát stlumit i tak, že si s ním jako můžete hrát i doma v pokoji, že to má i tu pokojovou hlasitost. Takže to je jako skrotitelný, že některé ty fendrovské aparáty jsou fakt strašně hlasitý a není to jako v normálním klubu s tím často, to nemůžete ani pořádně otavit, takže to nehraje. Tohle je dobrý, že to je takový jako poměrně snadno jako ukrotitelný. No. A v tom slyším úplně tu historii rock'n'rollu, to je prostě esenciální dřevní zvuk. Tady máme prostě aparát, který je podle mě docela snadno transportovatelný, lehký, vejde se
Vejde se prostě do dodávky. Neřve zbytečně moc. My zároveň si myslím, že by mohl utáhnout jakoby pódium. Normálně to není jako, není to nějaký šidítko na doma, jo, to rozhodně. Je to fakt jako, je to plnokrevný aparát prostě se vším všudy a já velmi vážně přemýšlím, že si ho pořídím, protože ten jako mohutný zvuk, který z toho leze, to je něco, co, to je to, kvůli čemu my, kumštíři, děláme tu muziku a to, proč to srdíčko nám pořád pro tu muziku tluče tak jako dřív. Díky moc, čau.